Vyberte nejhezčí akci měsíce února. Hlasujte na www.hokej.cz a v mobilní aplikaci Tip Sport Extraligy. Číslo 1. Souhra Vítkovické Ridery. Parádní akce začala za brankou Vítkovic a po přesném ťukesu skončila v brance Komety Brno. Střelu do odkryté sítě si mohl užít Valentin Clero. Číslo 2. Solo Petera Čerešňáka. Obránce Dynama s pukem umí a při tomhle útoku ho nikomu nepůjčil. Přes defenzivu bruslařů projel jak nůž máslem a svoji krasojízdu zakončil přesnou střelou. Číslo 3. Přihrávka Filipa Chlapíka. Šikovný útočník Sparty si nejprve prohodil kotouč mezi nohama, dokonale zmátl bránícího Kevina Čučmena a pak poslal puk přesně na hokejku Davida Vitoucha. Číslo 4. Míchaná Filipa Přikryla. Forward motoru České Budějovice svoji skvostnou akci začal úspěšnou kličkou proti Martinu Růžičkovi. Všechno vyšperkoval prohazovačkou, podhokejkou a stahovačkou a také přesnou backendovou střelou. Číslo 5. Zákrok Eetu Laurikainena. Ani brankář nebude chybět v únorové nabídce. Finský golman Mountfieldu si svoji lapačku užil proti střele Pavla Kousala. Číslo 6. Přehled Roberta Lantošiho. Slovenský šikula ve službách bruslařů si nejprve povodil hráče plzeňské Škodovky a pak přesně nabil na střelu z jedničky Ondřej Romanovi. Vybírejte nejlepší akce měsíce února a hlasujte do soboty 9. března na webu hokej.cz a v mobilní aplikaci Tip Sport Extraligy. Mrkněte ještě na rekapitulaci. Číslo 1. Souhra Vítkovické Ridery. Číslo 2. Solo Petera Čerešňáka. Číslo 3. Klička a přesná přihrávka Filipa Chlapíka. Číslo 4. Míchačka Filipa Přikryla přes celé kluziště. Číslo 5. Kouzelná lapačka Eetu Laurikainena. A číslo 6. Kličkovaná Roberta Lantošiho zakončená dokonalou asistencí.